Začínáme nový cyklus o iniciativách nové evangelizace v činnosti asociací, hnutí, farností, diecézí. Arcibiskup Rino Fisichella k tomu říká, je to jako velká řeka, která má mnoho přítoků, jež přinášejí nový život. V Addis Abebě se konalo 9. zasedání smíšené komise pro dialog s východními pravoslavnými církvemi. Don Quick, katolický delegát, uvádí, jsme přesvědčeni o tom, že krev mučedníků může být semenem jednoho těla Kristova. Poznáváme Betlémskou univerzitu, první katolickou univerzitu na západním břehu Jordánu, která byla založena v roce 1967. Dnes má 300 studentů, převážně muslimů, a pomáhá mladým lidem, aby se vzájemně poznali a odstranili předsudky. Nadace Pomoc trpící církvi vzpomíná na svého zakladatele Patera van Stratena, který zemřel před 9 lety a posiluje své úsilí na podporu křesťanů trpících nouzí či pronásledováním. Navštívíme výstavu v Pinakotéce baziliky svatého Pavla Kroku víry s původními dokumenty o zahájení koncilu před 50 lety či s původním pasem jeho účastníka Karola Wojtyly. V této době, kdy probíhají zesílené diskuze a také kritika vůči svatému stolci, je absolutně nezbytné držet pevně kormidlo i v rozbouřených vodách a v duchu papežova důrazu na evangelní kritéria, pravdu a přísnou morálku, ukazovat pevnou vůli vydávat svědectví ve shodě s hlásanými hodnotami. Tento přístup je zvláště důležitý ve 2 oblastech, k nímž se upírá pohled veřejnosti. V otázce sexuálního zneužívání dětí a ekonomicko-finanční transparentnost. V prvním případě v duchu linie stanovené papežem a rozvíjené mnoha místními církvemi, jež byly podrobeny těžkým zkouškám, se rozběhla řada iniciativ, kdy se naslouchá obětem, pomáhá, osvětlují se příčiny, vědomí a prevence příčin, takže můžeme říci s důvěrou, že jsme na správné cestě. Důkazem toho je seminář, který se v příštích dnech uskuteční na Gregoriánské univerzitě s názvem K uzdravení a obnově. Jehož se zúčastní zástupci více než 100 biskupských konferencí a 30 řádů a na který naváže vznik Mezinárodního centra, které bude rozvíjet jeho podněty. Církev usiluje o spravedlnost, obnovu, chce být schopná pomáhat společnosti a světu, v němž se takové prohřešky šíří, a chce účinně bojovat proti tomuto zlu. V druhém případě usiluje svatý stolec o to, aby včlenil své instituce do systému mezinárodní kontroly ekonomických aktivit a boje proti praní špinavých peněz, organizovanému zločinu a terorismu. Mnohokrát byly vatikánské ekonomické instituce jako Vatikánská banka IOR obviněny nespravedlivě. Právě v těchto dnech uzavřel americký soud jako neodůvodněný další případ z posledních let proti bance IOR. Nyní připravujeme sérii nových opatření, které budou účinně garantovat, aby hospodářské aktivity byly ve shodě se službou a posláním církve, aby byly transparentní a bezpečné. Cesta je dlouhá a obtížná, ale kurz je jasný a vůle jednoznačná. Svědectví evangelia tím bude posíleno. Minulou neděli před modlitbou Anděl Páně připomněl Benedikt XVI., že v boží logice není autorita mocí, ale službou, pokorou a láskou. Boží autorita není přirozenou silou, ale je to moc boží lásky, která tvoří svět a vtělením jednorozeného syna uzdravuje svět zkažený hříchem. V duchu tradice na konci ledna byli na náměstí svatého Petra přítomni i členové katolické akce z římské diecéze, kteří se účastní karavany míru. 2 členové společně s papežem pak vypustili z okna papežovy pracovny 2 holubice, symboly míru. Dnes začínáme nový cyklus příspěvků věnovaných tématu šíření božího slova a iniciativám nové evangelizace. Na začátku nové série hovoříme s předsedou Papežské rady pro novou evangelizaci arcibiskupem Rino Fisichellou.
Misijní duch, který oživuje církev, přináší útěchu a naději světu, kde se zdá, že zlo má převahu a vede k obnovenému smyslu zodpovědnosti za šíření evangelia. To potvrzuje zkušenost Papežské rady pro novou evangelizaci, kterou ustanovil Benedikt XVI. Motem propriu ubicumque et semper. Od svého vzniku 21. září 2010 začalo toto dikastérium navazovat vztahy s různými organizacemi šířícími Boží slovo ve světě. Loni v říjnu se konalo například setkání na téma Noví evangelizátoři pro novou evangelizaci. Boží slovo roste a šíří se. Zúčastnilo se ho 122 církevních organizací z diecézí a farností, od nejstarších hnutí až po nová. Některé z těchto organizací a hnutí chceme více představit v Oktávě Dies v příštích týdnech. Dnes je s námi arcibiskup Rino Fisichella, předseda Papežské rady pro novou evangelizaci. V Itálii existuje mnoho hnutí v čele s novými horizonty. Například musíme ocenit mnoho mladých, kteří oslovují v sobotu večer své vrstevníky na náměstích a diskotékách, rozmlouvají s nimi, zvou je do kostela a často mají úspěchy. Li invitano a un percorso, a un cammino, li invitano ad andare in chiesa e con grandi risultati, ad esempio, molti si accostano di nuovo alla confessione. Mnozí se například po letech vrací do zpovědnic. Pak lze vzpomenout na Polsko. V Polsku jsou významná hnutí jako Světlo a život a také mnoho malých hnutí, jež se setkávají a pracují na nové evangelizaci. Myslím také na farní evangelizační buňky, jež působí uvnitř farností. Tyto buňky začaly působit v Miláně a nyní jsou rozšířené již na celém světě. Podobně je tomu v USA. Nate a Milano e adesso sparse nel mondo intero, così negli Stati Uniti, una bella realtà negli Stati Uniti. Tam pracuje zajímavé hnutí Focus, které je rozšířeno zvláště v univerzitních kampusech, kde mladí působí na své vrstevníky a získávají tak povolání ke kněžství a zasvěcenému životu. Naším úkolem je hlavně poznávat a koordinovat tato hnutí, kterých je mnoho. Vyvíjejí se, jsou dynamická. Použil bych toto přirovnání. Máme velkou řeku nové evangelizace a všechna tato hnutí jsou jejími přítoky a dávají jí život. Dnešní člověk je často popletený a není schopen najít odpovědi na mnoho otázek, které zneklidňují jeho mysl a vedou ho k tázání po smyslu života, neboť vyvěrají z hlubiny jeho srdce. Člověk nemůže uniknout těmto otázkám, které se dotýkají smyslu života a skutečnosti. Nemůže žít pouze v jedné dimenzi. Nezapomínejme, že žijeme v době silného individualismu, který lidi uzavírá do sebe. K tomu, abychom ho překonali, je nutné objevit také smysl pro společenství. Je tedy úkolem pro novou evangelizaci a úkolem pro všechna tato hnutí, aby neponechávala lidi v samotě, ale umožnila jim setkat se ve společenství. Křesťanství je život ve společenství, je to život společenství, které bylo malé a pak se rozšířilo do celého světa. Abychom postavili hráz sekularizaci společnosti a znovu zdůraznili věčné pravdy Kristova evangelia, Benedikt XVI. Vyhlásil rok po mezinárodním setkání z podnětu nového dikasteria Rok víry, a to od 11. října 2012 do 24. listopadu 2013. Rok víry se nás týká na prvním místě, neboť papež nám svěřil organizaci a přípravu všech 12 měsíců. Takže staví tuto papežskou radu do první linie. V této chvíli se snažíme dokončit kalendář všech akcí a iniciativ, jež se budou konat zde v Římě. A pak máme také úkoly, které se týkají biskupských konferencí a zahrnují různé diecéze. Musíme být schopni vnímat všechny události jako společné dílo těchto hnutí, skupin, farností, asociací. Bude to jedno velké hnutí zvláště zaměřené na znovu objevení a vyznání víry. Víra je veřejný projev, ne pouze soukromé gesto.
Jistě je tu výraz já věřím, ale spolu s ním i výraz my věříme. Víra jednotlivců se tedy spojuje s vírou společenství, jež je povoláno k obnovenému misijnímu duchu nové evangelizace. Quindi la fede dei singoli che si coniuga con quella della comunità chiamata ad un nuovo, rinnovato spirito missionario di nuova evangelizzazione. Ve středu věnoval Benedikt XVI. Svou katechezi při generální audienci Ježíšově modlitbě v Getsemanech a všechny vyzval, aby se s větší důvěrou svěřili do boží prozřetelnosti, také tváří v tvář tíze zla, které doléhá na naše životy. V modlitbě musíme být schopni Bohu předložit naše námahy, utrpení, obtížné dny a situace a každodenní úsilí následovat ho a být křesťany i tíhu zla, které vidíme v nás i kolem nás, dodal svatý otec. V minulých dnech se v Addis Abebě konalo 9. setkání smíšené komise pro dialog mezi katolickou církví a východními pravoslavnými církvemi. Více v příspěvku Alessandra Di Buzola. Na Blízkém východě navzdory obtížné situaci pro zdejší křesťanské komunity pokračuje dialog mezi katolickou církví a východními pravoslavnými církvemi. Mezinárodní smíšená komise pro teologický dialog, kterou před rokem přijal na audienci Benedikt XVI., se setkala na svém 9. zasedání v etiopské Addis Abebě od 17. do 21. ledna. Účastníky hostil patriarcha Paulos I., který stojí v čele etiopské pravoslavné církve. Zúčastnila se rovněž katolická delegace pod vedením kardinála Kurta Kocha, předsedy Papežské rady pro jednotu křesťanů, delegáti syrské pravoslavné církve z Antiochie, apoštolské arménské církve, koptské pravoslavné církve v čele s metropolitou Bishojem a také zástupci syrsko-malankarské pravoslavné církve. Více o setkání hovoří Don Gabriel Quick z Vatikánského dikasteria pro ekumenismus. Jaké významné posuny v dialogu s východními pravoslavnými církvemi jste v komisi zaznamenali? Nejdůležitější věcí je to, že jsme znovu objevili naše společné bratrství. Poznáváme se navzájem jako bratři a sestry v Kristu a myslím, že to je velmi důležité. The most important experience. The 4 times that I could experience this dialogue. Měl jsem 4 příležitosti účastnit se těchto setkání a vždy jsem vnímal atmosféru respektu, důvěry a přátelství. Vyměňujeme si nejen zkušenosti o teologických otázkách, ale prožíváme také celý týden jako přátelské setkání. But we are living together during 1 week. Na konci setkání v roce 2011 v Římě hovořil Benedikt XVI. O schváleném dokumentu Povaha, konstituce a poslání církve, který shrnoval výsledky probíhajícího dialogu od roku 2003. Můžeme být jen vděční za to, že po téměř 1500 letech rozdělení nacházíme nyní shodu o posvátné povaze církve, o apoštolské posloupnosti v kněžské službě a o naléhavé potřebě hlásat evangelium našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista ve světě. Při posledních zasedáních studovala komise konkrétní formy společenství a komunikace před rozdělením na koncilu v Chalcedonii roku 451, jako jsou dopisy či synodální rozhodnutí. Společnými prvky jsou také mnišská spiritualita a úcta mučedníků, jak o tom v Addis Abebě hovořil i kardinál Koch. And he referred to the ecumenism of martyrs as the conviction of the early church. Připomněl ekumenismus mučedníků a přesvědčení prvotní církve, že krev mučedníků je semenem nových křesťanů. Hovořil o dnešní společnosti, kdy křesťané musí spolupracovat a modlit se společně o to více, že jsou také pronásledováni v každodenním životě, takže krev mučedníků dnešní doby může být semenem jednoho těla Kristova. And we can say that the blood of the martyrs of this time can become the seed of the united body of Christ. Ecumenism is not only a matter. Ekumenismus není jen otázkou teologické diskuze a myšlenek, ale je o každodenní praxi toho, co nazýváme ekumenismem života, což znamená posvěcování života a následováním evangelia Ježíše Krista.
the gospel of Jesus Christ. V úterý jmenoval svatý otec nového patriarchu Benátek, stal se jím monsignor Francesco Moralia, který byl doposud biskupem diecéze Spezia Sarzana Brugnato. Nový patriarcha má 58 let, pochází z Janova a na kněze byl vysvěcen 29. června 1977. Biskupem se stal 3. února 2008. Semenem míru a vzájemného poznání ve Svaté zemi je Katolická univerzita v Betlémě, která má také mnoho muslimských studentů. V dalším příspěvku ji více představí Alessandro De Carolis. Když v roce 1964 poprvé v dějinách křesťanství navštívil papež Svatou zemi, znamenala tato návštěva nevídané impulzy pro přítomnost katolíků této oblasti. Během této apoštolské návštěvy požádali mimo jiné Palestinci papeže Pavla VI., aby mohli mít ve své zemi katolickou univerzitu. Po 10 letech a po válce v roce 1967 se sen stal realitou. Betlemská univerzita se stala první katolickou univerzitou na západním břehu Jordánu. V minulých dnech se akademikové z celého světa sjeli do Říma, aby si tuto událost připomenuli v Domě bratrů křesťanských škol, což je instituce, která má na vzniku Betlémské univerzity velkou zásluhu. Dnes na ní studuje asi 3000 studentů. Má podíl na šíření kultury napomáhající k překonání překážek a těžkostí, jaké mají křesťané ve Svaté zemi, jak dodává vicekancléř univerzity Páter Peter Bray. Když uvážíme počet křesťanů ve Svaté zemi, který, jak víte, klesá, myslím, že Betlémská univerzita má hlavní úkol poskytovat vzdělání křesťanům v Palestině, zvláště v okolí Betléma a Jeruzaléma, a také jim pomáhat v uplatnění, aby mohli v Palestině zůstat. Křesťané jsou tak vzděláváni a snaží se přispívat k upevnění palestinského národa. Jsou zde katoličtí studenti, ale také muslimové mluvící anglicky a arabsky. Etnická a náboženská rozmanitost, kterou sdílejí bok po boku, se stávají semenem tolerance, překonávající stále viditelné bariéry a rozdělení na checkpointech a hranicích. Mám nyní naději, že tímto vzájemným pochopením se vrátí ke svým komunitám obohaceni a pomohou odstranit předsudky a nesnášenlivost. Věřím, že jednou z důležitých funkcí Betlémské univerzity je napomáhat vzájemnému pochopení mezi lidmi. Daří se to v univerzitním kontextu, kde studenti studují společně a poznávají odlišné kultury, takže to jim určitě pomáhá. Apoštolský nuncius v Izraeli Antonio Franco, který se také zúčastnil římského setkání, zdůrazňuje tajemství spolužití mezi lidmi ve Svaté zemi. Zásady vzájemného dialogu, které nás naučil náš Pán, jsou velmi důležité pro vytváření nové mentality, nového myšlení a pro vytváření kultury míru, spolupráce a solidarity, jež překoná napětí, konflikty, rozdělení a všechno ostatní. Anziché quella della tensione, del conflitto, delle separazioni e tutto il resto. V úterý zemřel po dlouhé nemoci ve Spojených státech kardinál Antony Josef Bevilacqua, emeritní arcibiskup Filadelfie. Benedikt XVI. Vyjádřil v telegramu zármutek nad úmrtím 88letého kardinála, který se věnoval sociálním otázkám a pastorační péči mezi emigranty, stejně jako revizi církevního práva po druhém vatikánském koncilu. Byl synem italských emigrantů, narodil se v New Yorku v roce 1923. Na kněze byl vysvěcen ve svých 26 letech. Arcibiskupem Filadelfie byl jmenován v roce 1988. Jan Pavel II. Ho jmenoval kardinálem při konzistoři 28. června 1991.
9. výročí úmrtí pátera van Stratena, zakladatele nadace Pomoc trpící církví, se stalo příležitostí k ohlédnutí a zdůraznění významu aktivit ve prospěch křesťanů, kteří trpí. Více v příspěvku Stefana Lečinského. Záruční mši svatou, slavenou v chrámu Santa Maria in Trastevere v Římě, si nadace na pomoc trpící církvi připomněla osobnost svého zakladatele pátera Werenfrieda van Stratena, který zemřel v roce 2003. Liturgii předsedal prefekt Kongregace pro východní církve kardinál Leonardo Sandri. O odkazu pátera Werenfrieda hovoříme s předsedou nadace monsignorem Sante Babolinem. Když pomyslím na to, že za krátkou dobu začne rok víry, ihned vzpomenu na obdivuhodnou víru pátera Werenfrieda, premonstrátského řeholníka, který pokračoval v díle na poli víry na podnět Pia XII. Pokud si přečteme něco o jeho životě, zůstaneme zasaženi rozhodnutími, o kterých nepochyboval, protože vždy věřil, že se Pán postará o jejich financování a že získá přesně tolik peněz, kolik je na ně potřeba. Sicuro che il Signore avrebbe provveduto e puntualmente arrivavano sempre i soldi necessari, quelli e non di più. Víra pevně svázaná s důvěrou v prozřetelnost, víra charismatická a silná, to platí o páteru Werenfriedovi van Straten, který je stále příkladem pro všechny církve nacházející se ve velkých těžkostech, jak potvrzuje Don Victorien Kpoda, kněz Burkina Faso. Těžkosti, jimž musí čelit naše církev, jsou především ekonomické a finanční. Protože v sociální oblasti je situace taková, že se lidé každodenně potýkají s chudobou. Více než 43% populace žije s méně než $1 na den, proto církev, která chce evangelizovat chudou společnost, musí žít v této realitě chudoby. V mnoha zemích, kde je potlačována náboženská svoboda, prožívá církev opravdovou křížovou cestu. Je to případ Iráku, kde se počet křesťanů zmenšuje a kde lze od roku 2003 až do současnosti napočítat nejméně 552 křesťanských mučedníků. Kvůli nedostatku náboženské svobody trpí nejen křesťané, ale i nekřesťané. Na světě je mnoho míst, kde v současné době dochází k násilnostem především vůči křesťanům, jako například v Africe, v Egyptě, v Iráku. Hlavními ohnisky střetů jsou vztahy s hinduisty a s islámským fundamentalismem. Nadace Pomoc trpící církvi vznikla v roce 1947 z potřeby pomoci 16 milionům uprchlíků z východního Německa. Dnes má 17 národních center a věnovala již 87 milionů eur na realizaci téměř 6 000 projektů jako podporu pastoračního působení církve tam, kde je pronásledována či kde je bez prostředků. Poskytuje také 400 stipendií pro zvláštní formaci kněží a řeholních sester. Vyšly nové zajímavé knihy. V edici San Paulo Smrt rouhače, kniha popisující příběh Shahbaze Bhattiho, pakistánského ministra pro národnostní menšiny, který byl zavražděn v březnu 2011 teroristy. Kniha připomíná jeho boj za náboženskou svobodu všech věřících. V edici Nové město vyšla kniha Vůně podobenství, v níž autor Valentino Salvoldi jednoduchým jazykem popisuje a přibližuje nejznámější Ježíšova podobenství a komentuje i aktualizuje jejich poselství. 25. ledna byla v pinakotéce Baziliky svatého Pavla za hradbami zahájena výstava věnovaná druhému vatikánskému koncilu a 50. výročí od jeho zahájení. Více v příspěvku Barbary Castelli.
Bylo to 25. ledna 1959, když Jan 23. po slavnosti v bazilice svatého Pavla za hradbami a návštěvě přilehlého benediktinského kláštera oznámil kardinálům a dalším přítomným rozhodnutí svolat nový církevní koncil. Tento historický den připomíná aktuální výstava zahájená v Pinakotéce křížové chodby baziliky. Hovoříme o ní s proboštem baziliky svatého Pavla za hradbami, kardinálem Francescem Monterisim a s otcem Edmundem Poverem, opatem od svatého Pavla. Myšlenka uskutečnit výstavu přišla tehdy, když byl publikován dokument svatého otce Porta Fidei, který ohlásil rok víry v souvislosti s 50. výročím zahájení druhého vatikánského koncilu a také s 20. výročím vydání katechismu katolické církve. Výročí vatikánského koncilu se nás velmi týká, neboť rozhodnutí oznámil Jan 23. právě 25. ledna 1959 zde v bazilice. Takže jsme si pomysleli, že by bylo dobré právě 25. ledna zahájit výstavu v souvislosti s přípravou roku víry a zároveň s připomínkou tohoto rozhodnutí Jana 23. Snažíme se realizovat aktivity, které mohou lidem napomoci chápat význam své víry. Jednou z takových aktivit je i plán liturgického slavení Nešpor, a to 4krát během roku víry, jež budou vždy věnované jednomu z evangelistů. Během zpěvů a hymnů k poctě evangelistů bude vždy reflexe vybraná z nějakého textu příslušného evangelia. Bude to tedy série myšlenek v liturgickém kontextu a v bazilice svatého Pavla, velkého apoštola, o významu evangelia pro naši víru. Výstava, která potrvá až do 24. listopadu 2013, kdy končí rok víry, nabízí na ploše asi 300 metrů čtverečních umělecká díla a rukopisy vzácné hodnoty. Návštěvníci mohou obdivovat 4 obrazy z první poloviny 17. století zobrazující evangelisty, dále stříbrný kalich, který opatství věnoval Jan 23. při své návštěvě před 53 lety, nebo text motu proprio z 5. června 1960 k ustanovení přípravné komise koncilu. S dojetím si můžeme prohlédnout černobílou fotografii, jež zachycuje tehdy pomocného krakovského biskupa Karola Vojtylu, sedícího na koncilu. Vedle ní je pak služební pas, který budoucímu papeži vystavil svatý stolec. Ve čtvrtek 9. února přijme Benedikt XVI. Na audienci krále Oceánského království Tonga.